tak určitě bych v první řadě chtěl jednu tady tu placku poslat kamarádovi, který prohrál svůj boj s těžkou nemocí, je to Honza Šedivej, takže jednu k tobě, kluku. Chtěl bych poděkovat hlavně manažerovi Lukášovi Cinkardisovi za vedení kolejní ligy. Myslím si, že tento rok to super zvládl. A chtěl bych poděkovat i dále týmům všem, co vlastně hráli v první a druhé lize. Od letošního ročníku 2011-12 jsem sebral tuhle ligu po Darkovi Zdíkovi, kterému tímto velice děkuji za jeho odvedenou práci, protože bez něho by tahle liga nemohla fungovat. Chtěl bych i na závěr říci, že liga prošla velikými změnami. Zřídili jsme webové stránky, facebookové stránky, YouTube kanál, kde můžou diváci, fanoušci a další lidé vidět zápasy, které se tady odehrávají.